Tak tohle to, co vypadá na první pohled jako třeba badmintonová raketa nebo něco takového, tak je takzvaný zakňapádlo. Jak to funguje, to si teď ukážeme. Zapneme zakňapádlo a strčíme do toho stéblo trávy. Je mi jasné, co to asi dělá s takovýma molama. Smrdí to jak bolavá noha teda. Mole, pojď sem, vole. Rý.